Vítejte, vážení a milí protiproudaři, nepodvolení. Docela po dlouhé době se vracíme k našemu pořadu Zdraví v protiproudu. A to ne nějak banálně. Ale máme tady opět člověka, kterého jste si, myslím, docela oblíbili. Je tady s námi pan Daniel Fiala. Vítám vás. Dobrý den, jsem rád, že jsem mezi vámi opět. Muž, který, abych tak řekl, mezi nás, mezi vás, mezi nás, vnesl pojem dřevokazné houby a med. Máme pro vás řadu novinek. Já jsem vlastně tento pořad už sliboval hodně dlouho, takže nezdržujme se a pojďme na to. Pane Fialo, jsem opravdu rád, že se tu po čase scházíme. Já mám spousty otázek, které se týkají toho, že jste mezi tím byl v Číně zase na průzkumech a vím, že jste toho také hodně přivezl. Zajímavých věcí, dostaneme se k ním. Ale já přesto mám dojem, že by bylo dobré, kdybychom vlastně na začátek, protože může se stát, že je řada lidí, kteří se vlastně ještě s tímto pořadem nesetkali, tak by bylo možná dobré si na začátek říci, co se to vlastně stalo, že jste přinesl něco tak úspěšného, aspoň z našeho hlediska úspěšného, jako jsou dřevokazné houby v medu. Můžete nám tedy jenom říct znovu velmi krátce ten princip, o co vlastně jde? Dobře. Já to řeknu teda velmi stručně. No. Já jsem tu za firmu Supramedex a vyrábíme extrakty z dřevokazných hub. Jsou to houby, které jsou velmi vzácné a jsou velmi známé. Reishi, chaga, houba shiitake, mají také hlíva ústřičná. To určitě diváci znají. Akorát, že my z těchto hub děláme extrakty, kde vlastně z těch hub získáváme cenné látky, jako jsou beta-glukány. To je vlastně extrakce ve vodě. A extrakce v alkoholu, zase tím získáváme triterpeny. A tyhle ty aktivní látky, nebo ono je tam daleko víc, jo? Ano. Ale tyto aktivní látky konzervujeme do medu. A proč do medu? Med je sám o sobě, že jo, zdravý. To je první věc. A je to přírodní konzervant. Jo? A třetí věc, med funguje perfektně jako transportní médium těch vlastně samotných extraktů pro náš organismus. A chtěli jsme udělat fakt něco, co je naprosto přírodního. Jo, dneska se používají třeba konzervanty jako Ečka, alkohol, ale ten med prostě, to je opravdu přírodní. Ano. Takže celý ten produkt je na přírodní bázi. Ano. No, já bych jenom připomněl, že to opravdu mělo velký úspěch u nás. Já chci moc poděkovat také našim divákům, protože našim nepodvoleným, protože my se netajíme tím, že tím, když zakoupíte tyto produkty, pomáháte sobě, ale i nám, protože firma pana Fialy je jednou z těch, které se s námi dělí o část té provize, aby nás podporovala. Myslím, že za chvilinku, možná bychom si to tam mohli dát už teď, uvidíte občas běžet pod obrazovkou takový pásek, s tím kontaktem, ale ten kontakt, budete-li chtít nás podpořit a sobě pomoci, najdete samozřejmě i u toho videa potom. Takže já půjdu, abych tak řekl, in medias res k tomu, o čem jsem mnohokrát tady jako mluvil. Nám chodili od okamžiku, kdy si to lidé začali tady kupovat a když jsme si to kupovali my, nebo kupovali, když jsme to používali už i my. Já jsem to vyzkoušel vlastně úplně jako první, abych na sobě. Na sobě, abych nedoporučoval lidem něco, po čem by se jim udělalo zlé. Mně se tedy opravdu zlé neudělalo. Já o své zkušenosti ještě něco řeknu. Ale nám začaly chodit opravdu docela pozoruhodné reakce a dopisy. Dokonce s několika lidmi si píšu dodnes, protože jejich zkušenosti mě velmi zaujaly.
Původně jsem chtěl si je tady vytáhnout a jako citovat z nich, pak mě ale přišlo, že i kdybychom tam neuváděli ta jména, tak tam byly některé znaky, kdyby to třeba rodina mohla pochopit. A přišlo mi, že jsou to docela hodně osobní věci, tak já to spíš jakoby stahnu do nějakých takových celků nejčastějších dotazů nebo reakcí, které bych možná vám zkušeností, které bych vám chtěl položit. Jo. Jedna taková skupina těch lidí říká, no tak já to beru, ten med podle toho návodu a nic se mnou neděje. S těmi lidmi jsem nakonec docela často asi i korespondoval, protože myslím si, že takový ten pocit, že když jste relativně zdrav a přitom, když berete nějaký takovýto přípravek a ono se jakoby nic neděje, tak je to nesmírně prospěšný okamžik, protože my nevíme, co se v našem těle odehrává, co se odehrává na té mikrobázi. Na tom je ostatně postavena celá prevence, že zabraňujeme něčemu, aby nenastalo. Ano. A protože tyhle ty dřevokazné houby mají samozřejmě obrovsky široké použití, ale takovou tu nejvýraznější a nejznámější a lidmi nejvíc vnímanou vlastností je, že pomáhají při těch nádorových onemocněních, tak pokud jako někdo nemá ten nádorový problém, tak ho neodečte, jakoby, abych tak řekl. Ale myslím, že ta preventivní složka tam hraje obrovskou roli, ne? Ono se říká, když jsme nakousli tu rakovinu, jo, že v těch prvopočátcích rakovina nebolí. Že třeba ten člověk může mít, ani o tom třeba neví. Zvlášť pokud třeba nechodí na nějaké preventivní prohlídky. Jo. Ale když to vezmu do detailu, nebo když to vezmu podle tradiční čínské medicíny, protože my se opíráme o tradiční čínskou medicínu, tak nejenom ta čínská medicína, ale i čeští mykologové říkají, že dřevokazné houby jsou hlavně o té prevenci. Mm-hmm. Jo? Oni obsahují ty látky, ty beta-glukány takzvaný. To je látka, kterou potřebuje naše imunita. To je vlastně potrava pro makrofágy, to jsou buňky našeho imunitního systému. A my vlastně tím udržujeme tu imunitu na nějaký úrovni. Mm-hmm. Jo? Ono se říká, není dobrý, když ta imunita je příliš vysoká, to potom vznikají autoimunitní onemocnění nebo nízká. Ty houby mají perfektní vlastnost, že oni udržou na té správné úrovni, kde ta imunita má být. A dřevokazní houby mají ještě jednu obrovskou výhodu, že oni patří mezi alkalické potraviny. To znamená, že oni, pokud člověk je zakyselený, to znamená, že má nízký pH. A kdo má nízký pH, tak tam se daří nemocem, i nádorovým onemocnění, různý záněty, takže oni i zvyšují vlastně to tu pH. Tu alkalicitu. Tak, na nějakou úroveň. Takže v tom ty dřevokazní houby jsou dobrý. A vrátím se zpátky k tomu, co jste říkal, dřevokazní houby jsou hlavně o té prevenci. Řeknu to na rovinu, nevolají nám lidi, nebo většinou těch telefonátů není o tom, že ten člověk pro sebe něco chce dělat a řekne, dřevokazní houby jsou super, je to plný internet, hodně článků, chci to na prevenci. Takový lidi je hrozně málo. Jo? Nám volají většinou lidi, kteří mají nějaký už zdravotní problém. Dostaneme se k tomu a dostaneme se k těm vašim zkušenostem. Já bych to možná jenom ještě dotáhl k tomu, že právě s řadou těch lidí jsem si korespondoval, kteří říkají, nic na sobě nepozoruji. A najednou, třeba zvlášť v případě, že začali brát ten váš přípravek vlastně detoxikační. Ten Vital. Ten Vital. Tak najednou se objevilo, řekněme, nějaké procento dopisů, které říkají, mně se po měsíci zlepšuje zrak. Já jsem to mimochodem sám také pocítil. Já jsem ten detox začal brát vlastně asi před 2 měsíci, bral jsem to měsíc a mně se skutečně ten zrak zlepšil dokonce do té míry, že mám teď trošku problém s tím, že brýle, které jsem měl, bifokální, se mě jakoby v tomto posouvá, takže
já mám daleko ostřejší vidění například na dálku, než jsem měl předtím. Mm-hmm. Ale já to neříkám kvůli sobě, ale kvůli tomu, že se to opakuje v těch dopisech, i ty oči. A kromě jiného, a to mě teda jako, proto jsem také říkal, že to vlastně nechci moc citovat z těch dopisů, protože většinou jsou to ženy, kdo píší, jo. Ale objevilo se řada dopisů, nebo několik dopisů od mužů, kteří měli nějaké, nebo mají nějaké problémy s prostatou a najednou zjišťují po 2 měsících, co to berou, že najednou už v noci nechodí, tak je to tak nebudí a tak dále. Je pravděpodobné, že to i s tím souvisí? Jo, skutečně můžu potvrdit, že tyhle ty reference se hodně opakujou. Dokonce s tím zrakem to byla jedna z prvních referencí, co jsme dostali, když jsme úplně začínali. To byl člověk, který tady, je tady z Praze a který nosil brýle, koukal do počítače, začal užívat vlastně ty naše produkty a začal hůř vidět. Ale začal hůř vidět díky tomu, že se mu zlepšil zrak a měl brýle. Ano. A říkal si, budu muset si jako koupit nový brýle. On si je sundal a zjistil, že bez brýlí vidí líp. Ano, ano, jo? Je to můj případ. A další případ máme dokonce i na našem Instagramovém účtu, kde jsme natočili jednu paní, která téměř vůbec neviděla na jedno oko a po 14 dnech, tuším, nebo po měsíci, začala normálně jako vidět barvy, začala vidět obrázky a byla téměř slepá, jo, na tedy, jestli pravý nebo levý oko, ale to jsou reference, které se jako hodně často opakujou. I s tou prostatou, nebo lidi, co mají třeba nádorové onemocnění, tak nám volali, že třeba začalo klesat to PSA. Jo. K těm nádorovým onemocněním se právě teď chci dostat, protože zase je to asi nejvýznamnější část toho, co nám různí lidé píší. Já tomu rozumím a opakuji, i proto nebudu vůbec z toho nijak citovat, jenom takový sukus, který se, řekněme, týká i jednoho člena mé rodiny, která, nebo jest to ona, měla takové ty benigní, čili nezhoubné, takové jako nádůrky, vírusky takové jako tukové, a to je to možná něco i v naší rodině takového, se to objevovalo u táty. A ta členka mé rodiny, abych to řekl prostě velmi obecně, je docela i skeptická k těmhle věcem, protože je tak vystudovala přírodní vědy a tak. A najednou mě volá, že jí ty vírustky začínají mizet potom. Myslím, že já jsem jí říkal, že to dostáváme docela často v těch dopisech, že ty novotvary vlastně mizí. Máte to také jo, tak? Ano. Jo. Vy jste mě, když jsme připravovali tohle povídání, tak vy jste mě říkal o jednom úžasném příběhu. Já bych vás moc poprosil, pojďme ho přeříkat, protože řekl bych, že to je také do jisté míry v celém tom příběhu návodné. Já mám velmi zajímavou referenci, kterou bych tady chtěl teďka jako říct. Je to pán, s kterým mám jako hodně podobný osud, protože to, že dneska tady sedíme a dělám tady ty věci, tak není náhoda. Mě zemřela sestra v roce 2019 na rakovinu. Mm-hmm. Jo? Tam jsem poprvé začal vnímat, co to vlastně ta rakovina je. 2 roky na to ještě onemocnil můj otec s rakovinou, takže s rakovinou mám velmi blízké zkušenosti. A pak jsem vlastně poznal člověka, který mu pomohli ty dřevokazní houby. A právě mi volal jeden člověk, je to Slovák, který lže tady v Čechách, v Praze. Pozor, je to doktor, je to lékař a dělal patologa. A on, když se bavíme o nějakých nemocích, tak on to zná teoreticky, ale i prakticky. On ví, co dělá kouření s plícema, on ví, co dělá rakovina, on ví, co dělá cirhóza jater, jak to vlastně vypadá, co to s tím lidským organismem dělá, i s těma orgánama. A jemu umřeli rodiče ve 20 letech, tuším, při autonehodě. Takže on říkal, já jsem se v jeden moment stal otcem i matkou pro tu sestru, takže byli na sebe hodně vázaný. A po pár let později vlastně se jeho sestra zamilovala nešťastně, velmi to jako sebralo a bohužel teda si vzala život. Jo, dostala se do psychických problémů. Naštěstí.
a skoncovat se životem. A tohle člověka jmenuje se Radko. Já to říct můžu, protože to mám dovolený od něj. Mm-hmm. A všechno, co to dneska říkám, tak máme i lékařsky potvrzený. Ano. Tak propadl alkoholu. Mm-hmm. A říkal mi, že 5 let v kuse prostě pil. Mm-hmm. On byl Slovák, tak Slováci říkali, že mají hladinku. Mm-hmm. Takže on říkal, že si udržoval hladinku 5 let v kuse. Mm-hmm. Prostě každý den. Že to prostě nedával. Jo? Mm. A on se s tím dokonce i naučil jako žít. A minulý rok před Vánocem a v podstatě na podzim skolaboval, jeho tělo už to prostě nevydrželo a na kontrolní prohlídce mu zjistili, že má velmi, ale velmi poškozený játra, zhruba na 98%, že je těsně před cirhózou jater, že kdyby takhle ještě žil pár měsíců nebo měsíc dokonce, tak by zemřel, že by prostě játra skončily. A on se ten vlastně den nebo ten druhý den po té diagnóze dostal na internet, nebo jeho manželka, a tam viděla náš pořad spolu. A já tam vlastně v tom prvním díle, co jsme mluvili, jsem tam říkal vlastně, jak jsem se k tomu dostal, že mi zemřela sestra na rakovinu. A on v tom vlastně se jako zhlídnul, protože on taky přišel o tu sestru. Ano. Díky tomu ten celý pořad dokoukal a objednal si u vás med. Extra a ten Vital. Začal to užívat a zhruba někdy v únoru nebo koncem února, začátkem března šel na kontrolu, cítil se lépe a doktor mu řekl: pane Radko, to není možný. Vaše játra jsou na úrovni 20-letého kluka. A on i jako lékař říkal, že pokud člověk by non-stop pil 5 let, tak játra jsou jeden z mála, nebo jako jediný orgán, který se dokáže regenerovat. Ano. Takže by ten člověk dalších 5 let neměl pít, aby se ty játra vrátily na stejnou úroveň. Jo? A jemu se to vrátilo už po 3 měsících. Uh-huh. Tak mi volal, já jsem zrovna v Číně, takže se nemohl dovolat. Pak jsem zjistil, že mám x nepřijatých hovorů, tak jsem volal zpátky, takže mi to odvyprávil ten jeho příběh. Říkal, že je tím jako velmi fascinovaný, že se musíme určitě potkat, že ho to jako velmi nadchlo. Uh-huh. A to je jedna věc s tímto člověkem. A tenhle ten samý člověk mi volal minulý týden, zase stejný způsob. Říkám: Radko, ahoj, už jsme se potýkali. A říkal: co zase máš pro mě? A on říkal: já jsem měl v těle 4 cysty. Mm-hmm. Z toho 1 cystu jsem měl na slinivce bříšní. Aha. A slinivka, cysta na slinivce bříšní se nedá odoperovat. S tím se prostě musí žít. A on z pohledu lékaře mi řekl, že to je takový počátek jakoby rakoviny. A říkal: v levý ruce držím papír z januára, kde jsem měl ty cysty popsané a jejich velikosti. A v pravý ruce držím papír, kde 3 cysty úplně zmizely a ta 4. cysta na slinivce bříšní má už jenom 4 mm. Takže neuvěřitelné. Já myslím, že tohle jsou věci, které se i v těch dopisech nám opakují. Já bych současně samozřejmě chtěl říct, že vždycky je všechno individuální v tomto slova smyslu. Já se těmi docela věcmi zdraví už pár let zabývám a vím, že na mnoho lidí něco zapůsobí rychle, něco daleko pomaleji, něco jsou případy, kdy na to ten člověk vůbec nereaguje nebo nemá tu objektivní možnost zjistit, zda na to reagoval, ale subjektivně se mu zdá, že na to nereaguje a tak dále, že nejde o to, abychom, a my nechceme ani jeden z nás tady dělat nějakou senzaci z něčeho, ale prostě já ty reakce, o kterých mluvíte, mám také. Je to, jak říkám, individuální v tom, že jedna naše docela častá korespondentka, jedna divačka, která nám píše docela často, ona ví, o které mluvím, měla nebo má tyto potíže nádorové, řekněme, a byla po prvních 6 nedělích velmi zklamaná, protože se jí zdálo, že se nic neděje. Já jsem jí říkal: zkuste teda teď si to vyčistit, ten organismus, vzít si ten detox a pak pokračujte dál. V houbách. V houbách. A musím říct si, že
dostal jsem nádherný dopis. Uh-huh. Vlastně 6 neděl poté, čili ona 4 neděle brala ten detox a pak začala brát ty huby, že cítí výraznou změnu. Uh-huh. Ono je možná také proto zajímavé, nebo mnoha bych lidem možná doporučil, aby zkusili ten detox třeba na začátku, aby ten vyčistili ten organismus, ne? Tak, my to doporučujeme každému vlastně klientovi, že na začátku je dobrý dát si ten Vital, což je detox. Ten Vital obsahuje byliny, tam nejsou houby, hlavní složka kurkuma, nebo extrakt z kurkumy je kurkumin, je tam peliněk, extrakt z pelinku je artemisinin a pak je tam černý bez vitamin C a trošičku pepře. Ano. Ví se, že pepř znásobuje účinky kurkumy, je tam určitý poměr. A tohleto funguje perfektně na všechny parazity, na detox celkově toho organismu a uleví se imunitě. Ano. Když je v těle nějaký zásadní problém, ta imunita furt s něčím bojuje, tak ten detox vlastně, on pomůže té imunitě, že ta imunita se může věnovat i jinému problému, když to řeknu hodně jednoduše. Ano, ano. Jo? A jenom se chci zeptat, když člověk bere ten Vital, ten detox, tak má přerušit to braní toho medu, anebo se to může brát současně? Na našem webu a vlastně i u těch medů se je příběhový leták, kde to je vlastně popsaný, ale bere se to současně. Současně. Jo, spolu. Čili se to netříská tím, že by třeba ten detox odstraňoval i ty, i ty účinky těch hub. Je tam ještě, řekl bych, jeden zajímavý prvek, nebo řekněme, skupina dopisů, které jako se tam objevují, které mě zaujaly a proto jsem si je nechal jakoby z mého hlediska až na konec těch reakcí, mě zaujaly opravdu nejvíc. Jo? Mm. Protože já ze vztahu, zaprvé mám taky v rodině nějaké ty doktorky a podobně, a z těch vztahů vím, že lidé často podceňují psychické choroby. V dnešní době, která je plná šílených stresů a hrozných útoků na nervy a na všechno, na celou soustavu, si mnozí teprve prožijí to, že psychické ataky nebo dokonce i choroby jsou daleko nejtěžší vlastně a z hlediska prožívání něco úplně nejtěžšího. A já jsem zaznamenal postupně, ale vlastně v poslední době, řekněme v posledním měsíci, několik reakcí, kdy mi, v tomto případě to byly teda všechno ženy, psali, že se jim úžasně uklidnili se mentálně, že byli úplně už tak jako labilní, propadali se do různých depresí, špatně spali a že je to začalo úžasně sklidňovat. A ptali se mě, jestli to může být následkem právě toho v tomto případě, nebo v jednom případě už tříměsíčního braní těch hub v tom medu. Já jsem řekl, já tu otázku položím, až budeme vést rozhovor s panem Fialou. Kladu vám ji. Je skutečně zaznamenán z vašeho hlediska účinek i na ty psychické záležitosti? Ano. Tak tohle, to nejsou to naše zkušenosti. Tady ta reference se nám často opakuje, ale to obecně známý, že dřevokazní houby jsou perfektní adaptogen. To znamená, oni uklidňují, oni mají vliv na celý nervový systém. A je to skutečně pravda, že to tak je. My tam máme třeba jednu houbu, hericium, která dokáže proniknout až do mozku a třeba v Číně se používá i jako antidepresivum. Jo. Takže je to tak. Jo. Já mám vlastní zkušenost s mojí sousedkou, která teda má artrózu. Ona to používá ten med na artrózu a teď ne teda, ale už je to třeba půl roku dozadu, ona to bere už od začátku. Za mnou přišla, že dobře spí a že se sklidnila celkově. Jo. A když jsem viděl několik pořadů i tady v Čechách, tak obecně, nebo když jsem se zeptal i já v Číně, v čem dřevokazní houby jako vynikají, tak jsou to především dvě odvětví. První to odvětví, že to jsou perfektní adaptogen, takže mají vliv na psychiku. A druhý, kde jsou silný, je gynekologie.
Mm-hmm. To je taky zajímavé. U žen třeba, co mají problémy menstruační, anebo nemůžou lidi otěhotnět, ženy, tak tam to funguje taky dobře. Mm-hmm. Jo, ale to je v Číně. Teď bych ještě teda chtěl dodat jednu věc. Furt se bavíme o potravinových doplňcích, já to tak říct musím. Ano, já to můžu. Vrátím tím i tenhle ten pořad. My nejsme lékaři, nechci tak vystupovat. Ano. U nás všechny ty výrobky jsou klasifikované jako potravinový doplněk, ano. Ačkoliv se ty extrakty třeba v Číně používají jako léčivo, ano. Kde to tak je i klasifikovaný, tak pořád k tomu musíme tady přistupovat jako potravinový doplněk. Ano, já myslím, že je dobře, že to říkáte, protože já vím, že my jsme vysílali několik pořadů už právě o věcech, které pomáhají lidem, a vím, že prostě ta cenzura, abych tak řekl, v Evropské unii je úplně asi proti politické cenzuře je ta zdravotní cenzura nekonečně silnější. Protože prostě si to prosadili ty velké big farmy, kterým to bere peníze, abych tak řekl. Ale vím, že prostě Česká republika je v tomhle ještě ohledu jako často v mnoha podobných věcech ještě o krok dál. A nebudu, to by bylo na samostatný pořad, co mi říkají někteří třeba někteří doktoři, kteří se věnují i léčitelství tohoto typu, například z Rakouska, kde je spousta věcí, které u nás nejsou vůbec povoleny, tak v Rakousku jsou na pojišťovnu. Čili já rozumím tomu, co jste řekl, je to nezbytné to říci, mohli bychom narazit, nebo vy byste mohli narazit, čili zopakujme, nehovoříme o léčivech, hovoříme o potravinových doplňcích, a jenom konstatujeme, že tyto potravinové doplňky co si pozoruhodného činí. Tak. A protože tady stále hovoříme vlastně o jedné zemi, ke které jste se zase znovu vrátil, a myslím, že jste přivezl i docela zajímavé zkušenosti nové, tak já bych se k tomu dostal teď v druhé části našeho Dobře. Povídání. Pojďme na to. Já jsem vás už několikrát během té doby se snažil třeba zavolat a najednou vidím, že to nejde. Vy jste byl jak dlouho teď v té Číně znovu? 10 dní. Jo? 10 dní. Jo, tak to je proti tomu, jak jste tam byl předtím, relativně krátká doba. Co jste za tu dobu stačil načerpat? Já chápu, když člověk už se vrací do nějakého prostředí, kterému víc rozumí, tak nepotřebuje tolik, ale co jste načerpal jako za zajímavé věci, které k nám vezete? Takhle, byl jsem poprvé v životě v Číně v zimě. Mm-hmm. Mám kamarádku, která tam dělala modelku a říkala, že v Číně v zimě je tam opravdu zima. Mm-hmm. A co na to připravím? Já jsem myslel, že jako zima bude venku, ale ona je zima všude. Mě překvapilo, že v Číně netopí. Mm-hmm. Nikde. Ve fabrikách, v hotelech, na recepcích, v restauracích všichni měli zimní bundy. Já jsem na to nebyl vůbec připravený teda, já jsem potom ještě letěl někam jinam. Takže byl to pro mě jako v tomhle tom směru obrovský zážitek. Já jsem se ohřál jenom v autě, že ty přejezdy trvají hrozně dlouho. Ale to jsem jenom odbočil. Co se týče práce, tak to bylo velmi, velmi dobrý, bych to hodnotil, tenhle ten výlet, nebo výlet, pracovní výlet do Číny. A máme některé novinky. Navštívil jsem nové fabriky. Motivovali mě k tomu samozřejmě zákazníci a naše zkušenosti. A taková největší novinka, co je, tak jsme sem dovezli extrakt z brokolice. To je úplná novinka. Pozoruhodné. Je to extrakt vlastně ne z brokolice, ale z brokolicových semen. Aha. A mě na tom zaujalo, jednak jsem si o tom hodně načet. A protože nám spoustu zákazníků volá a mají určité problémy, tak já to konzultuju většinou v Číně
s těmi čínskými lékaři, mm-hmm. co se zabývají tou čínskou medicínou, mm-hmm. a hodněkrát se tam opakovala ta brokolice. Mm-hmm. Jo, že volali lidi Parkinson, Alzheimer nebo nějaký třeba nádorový onemocnění na mozku a nervový systém poškozený a tak dále. A vždycky jsem dostal odpověď extrakty z brokolice. Mm-hmm. Jsem začal hledat. Zjistil jsem, že ta brokolice se u nás i prodává v potravinových doplňcích. Takže jsem si v Číně naplánoval právě schůzku do fabriky, která se tím zabývá. Mm-hmm. A velmi mě překvapilo, co ta brokolice dokáže. Aha. Její hlavní výhoda je, že ona z části dokáže proniknout do mozku, což je důležitý. Protože mozek má takzvanou HEP bariéru. Do mozku se jen tak nic skrz krevní řečiště nedostane. Aha. Mozek se vlastně chrání, bere se jenom určitý látky pro to, aby mohl fungovat. A tato brokolice, nebo jsou studie, existují studie, které potvrzují, že ta brokolice nebo ty extrakty dokážou skrz tu HEP bariéru proniknout až do mozku. Mm-hmm. Proto třeba ta brokolice se používá oficiálně jako léčivo v Číně na Alzheimera, mm-hmm. Parkinsona, mm-hmm. a má ještě velmi dobrou vlastnost, že ona zlepšuje funkci synapsí v mozku. Čili propojení. Propojení, což znamená lepší paměť, lepší kognitivní funkce, zrak, ano. pohyb, mluvení. Jo? Takže jsme to sem přivezli, udělali jsme si samozřejmě rozbor, dneska už nám vlastně přišly rozbory i z Jihlavy, protože všechny výrobky testujeme, aby jsme měli jistotu, že neublíží člověku, že neobsahují těžký kovy, aromatické látky, arzen. Jo? Takže to už máme, teď už jenom doladíme nějaké podrobnosti, etikety, a brzy začneme prodávat vlastně produkt, který se bude jmenovat Extra Plus, mm-hmm. kde vlastně z 50% budou výtažky z dřevokazných hub a z 50% ty extrakty z brokolice. Aha. Takže takový jakoby upgrade. Jasně, čili vlastně... Ale určený pro lidi, co mají problémy třeba s nervovou soustavou nebo cokoliv s mozkem. Ano, ano. No, ano, s celou tou soustavou, kterou tak. Ten mozek řídí. Já myslím, že tohle je strašně zajímavé. O brokolici víme, že je pozoruhodná jako rostlina, ale vlastně tohle je činěno z těch jader, že jo? Tak. To je tak. Vlastně z toho, kde je uložena informace, vlastně. Abych tak řekl. Ten proces získávání toho extraktu záleží na tom, nebo já se zeptám obecněji. Uh-huh. Podle vašich zkušeností záleží na tom, kde třeba i ty dřevokazné houby vyrůstají, jestli je to jedno, jestli je pěstujeme třeba u nás, nebo v Číně třeba, tak. nebo to, je to jedno, nebo to není jedno? Obecně se udává vlastně údaj, když si člověk koupí nějaký extrakt, může to být v podobě tinktury, v podobě nějakých kapslí, tak se třeba uvádí, jaká je procentuální účinnost. Ta účinnost nám vlastně říká, kolik je tam procent polysacharidů u těch hub. Jo? 30% je velmi dobrý už dneska, 40%, 50% bych řekl, že je dneska jako maximum, špička. A to je jeden údaj, který nám vlastně říká to procento těch polysacharidů, který obsahují ty beta-glukány. Ano. A další údaj je čistota toho beta-glukánu. Aha. A to byla moje otázka vlastně teďka v Číně, co jsem byl. A čekal jsem na to, jako chtěl jsem na to získat odpověď přímo od nich. To je vlastně velmi důležitý údaj. A tu čistotu toho beta-glukánu, ta čistota vlastně uvádí tu, nebo znázorňuje kvalitu vlastně toho beta-glukánu, jo. Tak ovlivňují některé aspekty. První věc je vlastně, kde ty houby rostou, co jste tu říkal. Takže na tom záleží, v jakém tom podnebném pásmu jsou ty houby. Houby mají tu vlastnost, že oni do sebe dokážou natáhnout cokoliv z okolí. Když budu mít kontaminovanou zem, ovzduší, vodu, tak ty houby to do sebe dostanou. Jo, takže taky musíme koukat na to, kde ty houby rostou. Ano. A v Číně jsou pro tady to ideální podmínky. Vlastně v tom místě, kde já jsem byl, tak tam je největší výskyt těch dřevokazných hub na světě. Takže to je jedna věc. Druhá věc, z čeho se ty vlastně extrakty berou, buď z plodnice, ten klobouk, a nebo z toho mycelia. Jo? V té plodnici se říká, že ta kvalita je lepší. Takže to je další věc. Třetí věc záleží, jak ta houba dlouho roste. Jestli roste 5 let nebo 10 let, ta houba má taky nějakou životnost. Jo? A poslední aspekt... Kde... A je lepší, když roste déle? Déle.
A další aspekt byl, jestli ta houba roste ze země nebo na nějakých balíkách, kde je substrát, anebo přímo jako z kmene stromu. Mm-hmm. Jo? Když my jsme teďka vlastně se šli podívat přímo do, ne do výroby, ale do té pěstírny, já jsem si jako myslel naivně, že půjdeme do lesa, že to tam jako sundávají ze stromu. Není to tak. Tak jsou tam obrovský skleníky a vlastně tam jsou na zemi byly položený kmeny stromů a z těch kmenů, konkrétně rejši, vlastně rostla. Mm-hmm. Jo, takže tyhle ty všechny věci ovlivňují vlastně tu kvalitu toho samotného extraktu. Mm-hmm. A ten extrakt a jeho vlastně získávání na tom nepochybně záleží, ne? Taky. To jsem říkal vlastně už v předchozím díle. No. Dneska jsou už ty technologie trošičku jiný, než byly předtím. Byl jsem ve fabrice, kde jsou obrovský nerezový nádoby a používají nové technologie, že to pod vysokým tlakem a teplotou vlastně de facto vyždímají tu houbu. Mm-hmm. Ta dřevokazná houba, oni mají totiž vlastně tu, oni obsahují chytin a to naše tělo nemůže jakoby zpracovat. Mm-hmm. To je silná vlastně buněčná stěna a ona se musí rozbít. Aha. Tak, aby se z té huby vytáhly ty beta-glukány. Ano. Takže na té technologii taky záleží. Já teďko jenom zjišťuji, jak jsme tak, když jsme připravovali tohle povídání, tak jsme byli v takovém trošku poklusu a nevzali jsme, koukám do studia, jeden přípravek, jeden nový váš produkt. Vzali? Máte ho tady? No tak to je senzace. Já jsem už chtěl volat do režie, jestli by nám to sem nepřinesli. Pojďme si to ukázat, protože to mě teda zaujalo opravdu hodně. Nevím, jak to mám nastavit, no, aby to jako možná, že to když tak ukažte tady na tu svou kameru, aby to tam bylo vidět. Dejte si to jako před sebe. Před sebe, ona to ještě vejš, možná vejš, tak? Ano. Takhle to vypadá. Ano. A teď nám řekněte, co to je. Tohle to vzniklo na základě poptávky našich zákazníků. I od nás. I od vás samozřejmě. Že já vidím vlastně, odkud ty objednávky chodí a musím říct, že mi protiproudaři dělají velkou radost. A největší rozmám z toho, že se vrací. Mm-hmm. Že vidím, že to není první objednávka, ale třeba třetí, čtvrtá. Takže to... Mimochodem, já bych chtěl těm protiproudařům ještě jednou taky poděkovat za to, protože nám to opravdu pomáhá, když to dělají přes protiproud. Jsou to významné zdroje pro nás, proto například i v tomto studiu dochází k úpravám a ještě to tak úplně nezaznamenáte, ale brzy to zaznamenáte a je to i proto, že nám pomáháte v těchto okamžicích tím nákupem. Děkujeme za to. Ale pojďme teď k tomuhle novému produktu, který mě fakt zaujal. Volalo nám spoustu lidí, nebo už v podstatě od začátku volá spoustu lidí, že chtějí vyzkoušet tyhle ty naše extrakty, ale mají alergii na včelí výrobky. Mm-hmm. Na med v podstatě. Mm-hmm. A jestli existuje nějaká jiná varianta, jak by mohli do těla dostat vlastně ty látky účinný. A tím, že ty dotazy začaly přibývat, čím víc máme zákazníků, tím se ten dotaz začal více opakovat, tak jsem narazil na jednu paní, která vyrábí čokoládu. A velmi kvalitní čokoládu. To paní dokonce, která tady v Praze má muzeum, v Táboře muzeum. A mně se na ní líbilo to, že to dělá jako ručně. Mm-hmm. Že to není nějaká velká výroba, sériová, že to je takový to, taková ta spíš domácí výroba, poctivá výroba. I ta čokoláda se jmenuje Bean to Beer, to znamená, že to jde přímo od té bobule, takového bobu, až po tu tabulku té čokolády. To je takový výraz pro čokoládu, která je jako dělaná ručně a je hodně kvalitní. Mm-hmm. A slovo dalo slovo, sešli jsme se, dneska tady vlastně vznikl už produkt, takže jsme začali dělat extrakty i do čokolády. Záměrně jsme vybrali teda horskou čokoládu, protože horská čokoláda neobsahuje mléko, laktózu. Takže lidi, co mají intolerance, tak můžou kostičku do pusy. Ta jedna čokoládka má 4 gramy a obsahuje stejné množství extraktů, jako když si člověk vezme jednu lžičku medu do pusy. Aha, jo? Čili je to ta denní dávka taková. Ta denní dávka. A jsou dvě varianty. Extra, což jsou houby, a vital, což je ten detox. Aha, tak je dokonce i detox. Tak je i detox v čokoládě. A
překvapilo nás, že volají i lidi, kteří třeba jakoby jim nevadí med, ale třeba pro ně pohodlnější hodně cestují, jezdí autem nebo někam letí letadlem a nechtějí si brát tu sklenici s medem, tak si radši vezmou tabulku čokolády, že to je pro ně pohodlnější. A mají vlastně, mají to vyřešený, jo, že tu denní dávku do těla dostanou. Mě to nesmírně zaujalo a tak, abych tak řekl, ta konzervační hodnota toho, to máte nepochybně otestováno, je dostatečná. Je tam uvedeno asi, tuším, 9 měsíců, ale když to ten člověk koupí, tak to většinou začne hned užívat. A v tom jednom balení je vlastně 30 čokoládek. Ukážete nám je? Ukážu, takhle zabalený. Aha. Takže to je vlastně, jedna ta krabička je na jeden měsíc. Aha. Jo, já vám to tady nechám, můžete. A tohle je jako denní dávka, to, co nám ukážete. Jedna denní dávka. Jo, to je hezký. Jo. Takže tím jsme vyřešili vlastně... Je to i pro děti třeba? Je. Ty pravidla jsou stejné. Pro děti, děti do 3 let nesmí, děti od 3 let můžou. To se týká jak toho medu, tak té čokolády. A nemělo by to užívat těhotné ženy nebo kojící matky. Ano. No, čili taková ta standardní pravidla. Mě to zaujalo hlavně jako proto, že já teda obecně si medu jako takového strašně cením, vím, že on sám o sobě už má spoustu jaksi biologicky aktivních látek a pomáhá, ale to v té čokoládě mě zaujalo právě proto, že vím o jednom kolegovi, který ten med chtěl právě dávat svému, řekněme, adolescentnímu synovi, a ten jako sice nemá potíže žádné alergické s medem, ale prostě já si nebudu brát med. Myslím, že když mu nabídne tu čokoládu, že si to veme. Že si vezme. Oni obecně extrakty, já jsem je ochutnal, jo, samostatně extrakty jsou velmi hořké, jo. Ale tím, že to je v hořské čokoládě, tak lidi, co mají rádi hořkou čokoládu, jasně, tak v podstatě ani nezaznamenají, že jí houby. Jasně. Jo? Jasně. Tak to je jakoby jedna novinka. Bych řekl, jako, že pro nás velmi zásadní, že těch dotazů bylo furt víc a víc. A druhá novinka pro nás velmi, ale velmi důležitá je ta, že jsme začali dělat pastovaný med. Měli jsme spoustu dotazů od lidí, že ten med sám o sobě, on cukernatí a velmi rychle cukernatěl a začali třeba praskat lžičky dřevěný nebo se do toho špatně dostávali a jediné řešení bylo po dohodě se včelařem, že budeme dělat pastovaný med. Pastovaný med znamená pro ty lidi, co neví, že ten med má, je stejný, konzistentní, furt má stejnou jakoby hustotu a je takový jak Nutella. Jo, na to je speciální technologie včelařů, že oni vlastně pravidelným mícháním, ten proces trvá zhruba týden, 5 až 7 dní, oni rozbijou ty krystalky toho cukru a ten med vlastně z cukernatí, on bude furt jakoby ne úplně tekutej, ale dá se krásně nabrat. A zjistili jsme, že i chuťově chutná jinak. To je dobrá zpráva. A malinko horší zpráva je, že se to malinko promítlo do ceny. Bohužel. A je to z toho důvodu, že ta samotná výroba nebo ta technologie je komplikovanější a je i zdlouhavější. A ten med se točí v nějakým přístroji, že jo? To se musí taky zaplatit ten čas. Ale není to úplně markantní, bude to zhruba 90 korun. Jasně, na jednu výrobku. To myslím, že se dá. Ale ten výrobek, že jo, zase vydrží čtvrt roku. No, tak se to rozpočítá, tak je to vlastně koruna denně. Ano. Jakoby. A jenom se chci zeptat, na kvalitu toho medu to nemá žádný vliv? Ne. Jo. A dobrá věc je i ta, že vlastně tím pastováním je ten obsah těch dřevokázných v tom medu všude jako stejný, že to je konzistentní. Jo. Poslední dobu se nám třeba stávalo, že byl malinko hustější nahoře než dole, jo. Ale tím pastováním se to krásně srovnalo a vyřešil se tady ten problém. A i ty lidi můžou pohodlně nabrat tu jednu lžičku. Rozumím. Ne, protože já vím, že když si mě jeden včelař jako říkal, když se podívá do těch supermarketů a vidí tam ty řady takzvaně skvělých medů a oni
nikdy necukernatý, takže že ať od toho utíkám, protože to znamená, že to není med. Ale ve skutečnosti je to na medu postavená nějaká šílenost, že med v podstatě téměř vždycky začne, ten skutečný med začne vždycky cukernatět. Takže tím, že vy ho teda pastujete, tak ho nezbavujete této vlastnosti. Ne, vůbec ne. Je to jenom pro toho včelaře, je to prostě náročnější ten proces. Opět jsem o něco chytřejší, protože já jsem měl tenhle normální a vím, že moje polovička dostala právě tenhle pastovaný, jak jsem to se zájmem zkoušel. Jako jí se to lépe, abych tak řekl, ale jinak, a chtěl jsem se na to zeptat, ale tím je odpověď hotová. No, máme teda ještě něco, co bychom pro tuto chvíli chtěli našim divákům sdělit kolem toho? Ještě jednu novinku připravujeme, je to teda hodně na začátku. Našli jsme tam ještě jednu firmu, která v Číně, která ještě před 5 lety vyráběla nábytek z bambusu. Obrovská firma to byla. A ten majitel vlastně té firmy, on z toho bambusu vydlabával vlastně ty prostředky. A už tam byla velká hromada toho, že on to odvážel. Zbavoval se vlastně toho. A přišel za ním nějaký, to nám vyprávěli v té Číně, přišel za ním nějaký chlap a říkal, hele, proč to vyhazuješ, děti? To je zdraví. Ty středy z toho bambusu, ten to jo. Tak zašli si o tom povídat. Dneska ta fabrika nebo ta firma už téměř vůbec nedělá nábytek. A začala vyrábět extrakty z bambusu. Aha. A my jsme tu firmu procházeli celou a já jsem se ptal, jako k čemu to je dobrý ten bambus. Já jsem si teda přivez i vzorky. Tak je to perfektní a měli tam krásnou grafiku a měli o tom povídání. Je to perfektní na čištění cév. Aha, to je podstatné. Tam měli krásný znázornění vlastně našich cév v těle, jak se zanáší celý život. No, to připomíná vlastně i ten bambus, že jo? Ano. A ten extrakt to dokáže vyčistit. Mm-hmm. Takže chceme něco takového připravit, je to ve fázi teďka testování a ty, kdo nás sledují, tak jakmile přijdeme s tady tou novinkou, tak můžou vyzkoušet. No, já bych vám asi chtěl už pomalinku poděkovat za dnešní povídání, protože nemá smysl znovu a znovu vršit některé dopisy, některé zkušenosti, které nám lidé posílají. Já za ně nesmírně děkuji každému, protože i pro ostatní je to zásadní, když člověk přichází se svou konkrétní zkušeností. My z toho chceme udělat také nějaký článek v budoucnosti, kde necháme komentovat další lidi, právě další odborníky. Ten problém dřevokazních hub obecně, co to vlastně doopravdy vlastně činí. Chystáme to, chystá to dokonce v nějakém svém volném čase Erika, kterou dobře znáte, a připravuje nám k tomu nějaký scénář. Snad se k tomu brzy dostaneme. Já bych snad pro tuto chvíli, my se určitě nevidíme, pane Fialo, naposledy, chtěl bych vám moc poděkovat, že jste přišel a že jste nás informoval o tom, co se v této oblasti, která se ukazuje nesmírně bohatá, vlastně děje. Děkuji, že jste přišel. Já strašně děkuji a chci přes váš pořad poděkovat všem protiproudařům za tu důvěru. A chci říct nejenom za mě, ale za celou firmu, že se budeme vždycky snažit dělat ty všechny věci, co děláme, v určitý kvalitě nebo v té nejvyšší možný, aby jsme mohli co nejvíce lidem pomoct. Jde totiž o to pomáhat. Já myslím, že o to jde proti proudu jako celku. A já myslím, že vy, naši vážení a milí nepodvolení, to za ty roky dobře víte. Ještě jednou vám děkuji, že jste se na nás dívali, že nám pomáháte. A těším se, že se brzy, možná vlastně již v pondělí, opět uvidíme. Dáli pán Bůh.